Ve středu 10. února proběhlo desáté zasedání zastupitelstva města Bučovice. Po zahájení schůze bylo zkontrolováno plnění úkolů zadaných minulým zasedáním, byla podána zpráva o činnosti rady a následovaly interpelace zastupitelů. Zde mimo jiné padly dotazy na petici občanů místní části Kloboučky, opravu komunikace mezi bývalými Středopily a Českými drahami budování chodníku mezi poliklinikou a Penny marketem a osvětlení u této prodejny, vyúčtování elektrozařízení a dalších položek v kině Častější setkávání komise při tvorbě zadání k územnímu plánu. Dále padly dotazy k chodníku do místní části kloboučky, distribuci bučovických novin či kontaktu na městského právníka. V následujících bodech programu byl schválen program spolupráce Interreg s Trenčanským krajem, který se týká obnovy lesoparku Kalvárie a Hradisko. Dále byly schváleny, či naopak neschváleny, směny, prodej a nabití pozemků, stavba veřejného osvětlení na ulici Ždánská a Sokolovská, bezplatný převod objektu bývalého koupaliště kinologickému klubu Bučovice a termíny jednání zastupitelstva města. V diskuzi se projednaly zbylé interpelace zastupitelů či dotazy občanů. Byla objasněna prezentace a účast na letošním turistickém veletrhu Region Tour v Brně. Dále byl vysvětlen stav a situace kolem opravy schodu k poliklinice, promítání filmů v bučovickém kině, situace kolem údržby a oprav místních komunikací na ulici Nádražní a od Sokolovské směrem na Marefy, údržba lesopárku Kalvárie, odpověď na petici občanů místní části Kloboučky. Taktéž byl vysvětlen stav k situaci k chodníku a cyklostezky do Klobouček, respektive na lokalitu Baračka. Největší diskuze se strhla kolem plánovaného stacionárního radaru v místní části Kloboučky, odměn bývalého příslušníka městské policie za poradenství a odměn za hlášení v rozlase místní části Marefy.